To je Fusion má nový logo. V dnešním díle série Fusion 360 typy triky si ukážeme, jak se upravují STL a další mesh soubory ve Fusionu 360. Ahoj, moje jméno je Honza Vejtasa a vítám vás u dalšího videa na FabLab University. Tak pojďme na to! Známe to asi všichni. Stáhli jsme si nějaký soubor z internetu pro 3D tiskárnu a zjistíme, že nějaký rozměr nebo nějaká věc na tom modelu nám úplně nevyhovuje. Nejhorší je, když se to stane až po vytištění. Když tedy chceme upravit nějakou věc na tom modelu, tak už jsme asi zjistili, že ve Fusionu to nejde úplně jednoduše. Dneska si teda ukážeme, jak se to dělá tak, aby to šlo co nejlíp. Nejdřív se tady musíme do Fusionu to STL-ko vložit. Jsou dva způsoby toho, jak to dělat, za mě je ale jenom jeden jediný správný. Ten první a ne ideální způsob je, že jdeme do možnosti soubor, zvolíme možnost Open a potom z počítače vybereme STL-ko nebo obě nebo další typ meše, který používáme. Problém ale je, že když to tak uděláme, tak nemáme možnost zvolit si, kde ten meš je, a jestli použijeme palce nebo opravdové jednotky, tedy milimetry. Ten způsob, který je lepší, je, když jdeme přes možnost Insert, zvolíme Mesh, pak si zvolíme soubor, který máme v počítači a teď už si můžeme zvolit, jaká jednotka tam bude. Můžeme si převracet ten model, můžeme s ním dokonce posouvat a můžeme ho vycentrovat vůči počátku a tak podobně. Když zmáčkneme možnost na OK, tak vidíte, že v timeline se nám tady ta Insert Mesh možnost dokonce zobrazuje, takže vlastně můžeme ještě některé věci upravit i potom. Jak vidíte, tak STL-ko se nám vložilo. Problém ale je, že teď kdybych chtěl něco upravit, kdybych třeba zjistil, že se mi nelíbí a průměr tady té díry a chtěl bych ho zvětšit, tak to nebude úplně jednoduché. Zaprvé, když zmáčknu na možnost Create Sketch, tak nemůžu vybrat tu horní plochu. Ale i kdybych si zvolil tu plochu počátku a vytvořil si tady nějaký náčrt, tak zaprvé zjistím, že úplně není možné si to přechytit tak, aby to bylo správně, to znamená, tahle díra není decentrovaná, ale i když teďka vysunu ten válec nahoru, tak vlastně zjistím, že se vlastně vůbec nic nestalo. Nemám možnost to nějak spojit, nebo ten válec použít jako řezání. Ten důvod je jednoduchý. Mesh soubory, tedy STL, 3MF, OBJ a další, nejsou objemová tělesa. Co to znamená? Já když si tady vezmu Section Analysis, to znamená řez modelu, tak zjistím, že ten model jako takový není vyplněný. Vypadá to jako povrchové těleso. Fusion pracuje úplně nejradši s objemovými tělesy, tedy tělesy, kde víme, že je to plné, kolik má ten model objemu. Tady to by úplně nefungovalo. Ten model si tady musíme převést na takzvané objemové těleso a to uděláme v záložce Mesh. Pokud už 3D tisk provozujete nějakou dobu, tak víte, že na úpravu STL souborů se dal použít takzvaný Mesh Mixer, neboli program od Autodesku, který ale ztratil pár let zpátky svoji podporu. Pokud si Mesh Mixer ještě pamatujete, napište mi to do komentářů dolů. Ten důvod, proč Mesh Mixer přestal být podporovaný od Autodesku, to znamená firmy, která vyrábí i Fusion, je ten, že jeho vlastnosti a jeho funkce se přesunuly právě do Fusionu. Když se teda podívám do založky Modify, tak je to spousta věcí, třeba Plane Cut, která byla právě ve Fusionu. První věc, co chceme udělat, když chceme převést to STL na objemové těleso, je, že půjdeme do možnosti Prepare, zmáčkneme možnost Prepare a podíváme se, jestli ten model nemá nějaké plošky nebo nějaké místa, kde to nebylo úplně ideálně exportováno. Naštěstí a to moje STL tak je v pořádku. Třeba protože je vytvořené ve Fusionu. Když chceme teda to těleso převést, tak půjdeme do možnosti Modify a je tu možnost Convert Mesh. Vybereme si to těleso, které chceme převést a zvolíme možnost Parametric a metod FaceTet. Pokud nejste na hobby licenci, tak tady budete mít možnost ještě Prismatic a organickou. Pokud jste na hobby licenci, tak to ale vůbec nevadí, to FaceTet vlastně úplně stačí. Zmáčkneme teda na možnost OK. A těleso se nám teď převedlo do objemového stavu. Když si teď znova zapnu tu analýzu, tak už vlastně vidím, že ten model je objemový, že má vlastně plnou strukturu. Při převodu se nám může stát, že to těleso, které tam máme, tak má moc tady těch trojúhelníků, které vlastně to STL-ko tvoří. Proto abychom mohli převést ten model do objemového stavu ve Fusionu, tak musíme tedy předtím v záložce Modify vybrat možnost Reduce, která nám vlastně umožní zvolit,
jakým násobkem, třeba 25%, vynásobíme počet těch trojúhelníků, které tam máme. A tím získáme model, který bude sice hrubší, ale budeme ho moct ve Fusionu upravit. Když se teď podíváme na to těleso, které tu máme převedené, tak zjistíme, že tam pořád jsou ty trojúhelníky, které úplně nejsou pěkné. My můžeme ve Fusionu udělat několik věcí, které nás vlastně zbaví většiny těch trojúhelníků, které jsou na plochách. Můžu třeba udělat to, že zvolím nějakou plochu na tom tělese, na nějaké rovné ploše. Tohle totiž úplně nefunguje pro zaoblení. A zmáčknu si klávesu Delete. Fusion se pokusí automaticky tu plochu opravit a v 90% případů to bude fungovat a celá ta plocha se nám krásně vyhladí do jedné plochy. Tohle můžu udělat na všech rovných plochách. U některých to bude fungovat líp a u některých hůř. Tak, jak vidíte, tak jsem tu opravil dvě plochy. Někde se mi dokonce opravily téměř sami. Problém ale je, že se nám to úplně nepovede na zaobleních. Já bych to teď mohl použít nástroje v povrchovém modelování a mohl bych tu vlastně vytvořit to zaoblení ručně. To mě ale nezajímá, já to vlastně dělat nemusím. To, co mě zajímá a to, co jsem chtěl udělat úplně na začátku, je, že tady ten držák na šroubováky, tak má moc malý průměr to, kam ten šroubovák strkám. Já se teda půjdu do záložky Solid a teď už si můžu vytvořit nový náčrt, který zvolím na tady té ploše. A teď už si můžu vytvořit náčrt, který vlastně bude procházet tady tou dírou. Dřív než to udělám, tak si ještě zvolím možnost Create, Project Include, Project. A zobrazím si tady několik bodů, kterými se vlastně pokusím najít střed tady té díry. Potom si vezmu čáru, nechám si jako konstrukční a pokusím se tady někde najít střed. Je to trošku takové hádání a ověřím to vlastně tak, že si pak udělám kružnici. A pokud ta kružnice vypadá, že tam zhruba je, vidíte, že vlastně nikde nepřesahuje nebo není nějak mimo ten střed, tak jsem na tom dobře. No a teď si tady můžu udělat už průměr té kružnice tak, jak potřebuji. Já si tady dám 8 mm, přepnu si tuhle kružnici do klasického profilového prvku. A teď si můžu uzavřít náčrt. A ten náčrt si vysunout tak, jak jsem potřeboval. Tak, a jak vidíte, tak se mi vlastně změnil průměr tady té díry správně. Upravil jsem tady ten STL soubor. Teď už můžu na STL použít jakýkoliv příkaz, jak jsem zvyklý, to znamená, můžu použít rovinu na oddělení nějakého prvku, například loga, a můžu tam používat vysunutí, jakékoliv 3D vytvářecí příkazy a podobně. Co není úplně dobré, tak je používat třeba příkaz shell, kde se ten program trošku sekne a ne vždycky to dobře funguje. Tady mě třeba Fusion nemá rád teď. Tak jak jste viděli, tak Fusion mi dokonce spadl, když jsem se pokusil udělat tam skořepinu. A to ale nevadí, ten zbytek můžeme dělat normálně, vysunutí, rotace, tažení a tak dále. Je jenom důležité dělat to vlastně s těmi ploškami, které jsou odstraněné, tak jak se vám to ukazoval. Možná si říkáte, že to upravování toho STLK je horší, než kdybych to celé přemodeloval. A je to téměř pravda. U nějakých složitějších dílů to tak není, prostě potřebuju to STLK upravit. Je ale jednoduchá cesta, jak se tomuhle můžeme vyhnout. Pokud ti z nás, kteří modelujou v CAD programech, jako je Fusion, SolidWorks, CATIA, Creo a další programy, které asi znáte, a všichni z nás budou na Thingiverse, Printables a další databáze 3D modelů ukládat nejenom STL, 3MF, OBIO nebo další mesh soubory, ale s nimi zároveň i takzvaný step soubor, nebo dokonce soubor, který je nativní pro náš program, v případě Fusionu takzvaný F3D, bylo by to daleko jednodušší. Co by se vlastně stalo je, že já bych si mohl otevřít ten soubor tak, jak ho ten člověk namodeloval. V případě stepka, tak bych měl soubor, který by měl vlastně ty plochy a správné, to znamená, nebyly by tady žádné trojúhelníky. V případě F3D nebo nativního souboru toho programu, bych dokonce měl celou historii. Nebylo by to krásné? Pojďme to tak dělat. Pro všechny to bude lepší. Samozřejmě jsou případy, kde tohle člověk nechce, jsou to právě třeba soubory, které chci nazdílet jenom čistě pro 3D tisk a nechci, aby je někdo zneužil, anebo aby udělal nějakou kopii a to pak prodával. To znamená,
Pro ty z nás, kteří sdílíme ty soubory zdarma pro ostatní uživatele a nedělá nám to problém, pojďme na ty databáze ukládat i STEP a F3D. Náš život bude daleko jednodušší. Tohle samozřejmě neplatí pro lidi, kteří pracují s jinými programy, které jsou spíše na design, například Blender a ZBrush a podobně. Tam to neplatí úplně tak, jak jsem to říkal. Tak jo, to bylo další video ze série Fusion 360 Tipy Tracky. Pokud se vám líbilo, dejte nám like, odebírejte nás a pokud máte námět na další video, hoďte nám ho do komentářů. Díky, že jste se dívali a já se budu těšit u nějakého dalšího videa na FabLab University.